Dobrý den, vítejte u dalšího vysílání z městské části Praha 1. A mým dalším a milým hostem je Štěpánka Hobzová, školní preventistka z Malostranské základní školy. Takže dobrý den. Dobrý den. Pojďme si říct, co vlastně je vaší úlohou na základní škole a samozřejmě také na víceletém gymnáziu. Tak, naším prvotním úkolem je vlastně koordinace primárních preventivních programů pro jednotlivé ročníky, které se zaměřují vždycky na jednotlivou věkovou skupinu a podchytávají nějaké problémy, které jsou aktuální pro tu danou věkovou skupinu. Jaké ty problémy v současné chvíli žáky trápí, nebo jakým tématům vy momentálně směřujete? Tak tyhle ty programy vlastně připravujeme dlouhodobě nebo rok minimálně dopředu a v současné době se věnujeme tématům, jako je kyberšikana nebo duševní zdraví, kouření, používání třeba tabákových sáčků, vyskytování se marihuany a tak dále. Je tady na Praze 1, která je středová městská část, více problémů? Zdá se vám, že žáci přicházejí s těmito problémy nebo se spíše vzdělávají preventivně a nemusíte řešit konkrétní nějaké problémy? Tak myslím si, že naším prvotním úkolem je právě ta prevence. Konkrétní případy, pokud je podchytíme, tak samozřejmě se je potom snažíme řešit taky dál. Může se to vyskytnout na každé škole, je to aktuální téma, si myslím, celorepublikové. Když jste zmínila zrovna nějaké ty nikotinové sáčky, tak to je teďka velké téma i v médiích, tak máte s tím zde nějakou zkušenost, tedy spíše asi negativní? Tak určitě i u nás na škole musíme přiznat, že se vyskytují. Víme to, že žáci s tím přicházejí do kontaktu a opět díky těmto preventivním programům se je snažíme nějak dál vzdělávat. My jsme se spolu ještě před vysíláním bavili o tom, jak často se žáci se školním preventistou setkají, tak jestli byste nám to popsala, vlastně celý ten cyklus, který během roku probíhá. Tak já musím říct, že taková ta prvotní práce je práce hlavně třídního učitele, který nejvíc pracuje se svými žáky, nejlépe je zná. A pokud on zaznamená ve třídě nějaké další problémy, závažnější, tak se právě spojí s námi. Tyto závažnější problémy můžou být například nějaká větší nekázeň ve třídě, nedobré klima třeba ve třídě, nebo i zmíněné téma kyberšikany. Aktuálně se nám tady objevil problém různých výzev a pranků. Tak i s tím potom se snažíme rychle nějak vypořádat. Na takovéhle škole je přece jenom dost žáků, to znamená, určitě na to nejste sama, tak možná jak ta škola k tomu přistupuje vzhledem k tomu, že je vás víc a v jakém jste týmu? Tak naše škola je tedy osmileté gymnázium a zároveň tady máme taky druhý stupeň základní školy. Máte pravdu, pro jednoho člověka by to bylo opravdu moc, tak jsme na to dvě. Dělíme se tedy základní školu a gymnázium. Tak já myslím, že úvodem to úplně stačí. Určitě se u vás znovu v našem vysílání zastavíme, abychom se třeba pověnovali nějaké konkrétní tématice. V tuto chvíli děkuji do vysílání z městské části Praha 1 školní preventistce Štěpánce a doufám, že bude mít co nejméně práce. Děkuji. Pěkný den.